Michale, derby v Liberty jsme nakonec prohráli těsně 3-2. Jak zápas hodnotíš? Tak hodnotím asi negativně, protože jsme prohráli, chtěli jsme tady vyhrát, nebo aspoň podle toho průběhu, aspoň ten bod si vzít, a nakonec jsme vlastně smolně 4 minuty před koncem dostali góla, což mrzí a nedá se nic dělat. No. Ty jsi nastoupil do druhého poločasu, tam jsme dali dvě branky, které nás hodně jako nakoply. Čím to, že jsme pak, jak se říká soupeře, nedorazili? Tak on si to říká, no, že když jsme dali toho góla na 2-1, že jsme se do toho zápasu zase dostali a trošku jsme se dostali na toho koně, ale pak bohužel se to zase vyrovnalo v té hře, jak to bylo 2-2, a pak 4 minuty před koncem dostaneme hloupého góla. No. Zklamání je velký asi určitě i pro naše fanoušky. Kázal bys jim něco? Tak zklamání to samozřejmě pro všechny z Jablonce a ten bod jsme si myslím, že za ten druhý poločas určitě aspoň zasloužili a si se nemáme za co stydět. Samozřejmě děkujeme fanouškům, že sem přijeli, bylo jich tady docela dost, takže si to vážíme a příště doma s Brnem potřebujeme vyhrát.